Dnešním okénkem z měst a obcí se podíváme do Sušice, konkrétně na chatu Svatobor, která slaví 80 let od svého postavení. My jsme v loňském roce oslavili 80 let rozhledny a to tady bylo 8 stupňů nad nulou. Takže dneska jsme se dostali do druhého extrému, ale myslím si, že kdo chtěl, tak přišel anebo přijel. A aby to byla oslava, jak se patří, nesměli tu chybět ani narozeninoví hosté. Jedním z nich byl i horolezec a první Čech, který zdolal všech 14 světových 8000 bez použití kyslíku, Radek Jaroš. Ten človíček, co vysí v červeném tričku dole, tak ten má za sebou, přátelé, 14 8000. A právě Radek Jaroš spolu s Petrem Maškem nakonec 32metrovou rozhlednu slanili. To je samozřejmě taková exibiční sranda, tuhle tu techniku samozřejmě máme dávno v krvi, protože člověk leze 30 let a tohle jsou základy horolezectví. Je to pravděpodobně první rozhledna, kterou jsem slanil. Náročnější úkol pak měl vicemistr světa v boulderingu Martin Straník. Ten se totiž na rozhlednu vydal opačným směrem. Díky, Martine, skvělej! Tady ta úvodní část byla možná trošku náročnější, protože ty chyty nebyly až tak velký, ale tam, čím jsem byl vejš, tak to bylo překvapivě jakoby jednodušší, jo, že ty chyty se zvětšovaly a bylo jich tam překvapivě víc, co jsem nečekal. Ta akce vznikla samozřejmě v důsledku toho, že je třeba tak řádně oslavit 80 let jak rozhledny věže, která proběhla loňský rok, tak letos té dostavby, té chaty horský, která se k tomu po roce přidělala. Po celou dobu se za rozhlednou peklo prase. K poslechu hrála kapela Péro za kloboukem a třešničkou na dortu bylo taneční vystoupení Marty Dance.